Artlist.io. Music licensing reimagined. Music licensing reimagined. Kurva, svět. Policajti. Ale tady se opravuje silnice, ty policajti. Radio žurnál je 19. A jejda. Co no, tam? Dobrý. Nebydlím. Nevidíte, tak to jsem chtěla točit, že já na chvíli uzavřené. Jo. Tady takhle jsem chtěla točit. Dobrý. Kurva, kde vzali tak krásné hasičky? Zavzájedu ještě jednu. No, toč se ty, abych se otočil. Tak se tady můžeš otočit. Já čekám, co udělá ten blbec přede mnou, víš? Budu dobrovolnit. Vidíte, nevím, no nevidím. Tak jsme nedojeli daleko. Ruth asi dobrá, Ruth Gellerová by byla. Můžeme ho uhnout, tak jo. Koukám, tak na tebe. Co tam vyškrábni? Zkus si představit, že by si musel nevidí, za sofinku vybrat některé z těchto čtyř. Tak pozor. Prdě, jo. Na 14. místě Kordula. 13. Šimona, Agléta, Žiposlav. No jo, ono, dopředu se to jezdí, ale zacouvat to už hod chce Pištrona. To musí dobrá, ale klíče, no. Já vidím, že tam mám 3 cm, ale co mám dělat? Kdyby nebyl tak tlustý, tak to auto. Mají toho psa. A na psa jim seru. Nejsem moc blízko toho červeného? Ne, ne.
Dobré, jo, díky. Můžete. Jedu, točte trošku. Ať nejsou ve vědě. Tak, a můžete rovno. Jo, díky. Na.